Dobrý den, vítám vás u představení nového filtru Hypermax BT. Jak můžete vidět, filtr je opravdu obří. Interně mu sami říkáme bestie. Filtr Hypermax BT je ovládaný přes aplikaci bluetoothkovou, která se nechá stáhnout na Google Play, nechá se stáhnout i pro iPhony a podíváme se, jak tato krasavice, jak to vypadá. Já si dám filtr na zem, aby se mi to lepší vyndávalo. Protože i když je ten filtr v tuhle chvíli bez vody, tak je pořádně těžký. Balení obsahuje opět návod, příslušenství k filtru, to znamená média, hadice a tak dále. A takhle vypadá samotný filtr Hypermax BT. Jak můžete vidět, tak filtr má kolečka pro snadnější manipulaci. Sundáme si folii. Která se tam vlastně dává pro transport, aby se filtr nějak nepoškrábal. Můžeme si nejprve ukázat, jak vypadá vlastně filtr ze spoda, jak jsou tam zasazená ta kolečka. Tady ještě jedno detailní video přímo na ty kolečka. Sám ten filtr mám ho tedy v provedení Link, to znamená s ovládáním přes Wi-Fi aplikaci. Toto je filtr ovládaný přes Bluetooth aplikaci. Za mě možná ta Bluetoothková aplikace je taková trošičku intuitivnější na propojení. Nicméně s tím linkem si zase můžu hrát, když jsem třeba na chalupě nebo na chatě. Tak, zde si zkusím ještě otevřít krabici s příslušenstvím. Tak. Přísavky, rozstřikovací rampa, všechno, co k filtru a jeho instalaci potřebujeme. Nesmíme zapomenout taky na vazelínu, kterou je potřeba občas s tou vazelínou namazat ta těsnění, která jsou pod hlavou filtru. Sací koše, zdroj k filtru, teleskopické trubky vlastně k sání filtru. Ty trubky se připojují takhle na ty koše. Jak můžete vidět, tak tady mám dva koše. Protože filtr Hypermax je vybavený dvěmi sáními a dvěmi výpustěmi. To znamená, že je určený primárně pro velká až obří akvária, kde potřebujeme zabezpečit lepší proudění vody. A na ten obrovský výkon, který ten filtr má, tak je i potřeba mít těch vstupů a výstupů více. A zároveň k tomu používáme opět větší hadice, které nejsou standardního rozměru, to znamená 16-22, ale tyto hadice jsou 19-25. U tohoto filtru máme barevně označené i kohouty, aby to pro nás bylo jednodušší při instalaci. Oranžové kohouty dáváme do autu a modré dáváme do inu. Systém napouštění filtru je stejný jako u filtrů řady Ultramax. Takže takhle. Tímto způsobem vlastně si zaděláme ty kohouty. Je potřeba malinko zatlačit a zatáhnout, aby se nám ten kůlový ventil, který je schovaný pod tím kohoutem, tak aby se nám vlastně ten kůlový ventil otevřel.
Takže takhle. Super, v tuhle chvíli máme ten filtr vlastně otevřený a zpřístupnění pro průtok vody. Tak jako u filtru Ultramax a Ultramax BT, tak zde máme předfiltr. Pro čištění předfiltru platí stejné pravidlo. Pokud chci čistit předfiltr a chci zamezit tomu, aby mi vyteklo nějaké větší množství vody, filtr zavřu oba dva kohouty in, to jsou tyhle modrý. Nechám zase filtr v tomhle případě třeba i 5 vteřin běžet, aby se vysála voda z toho předfiltru. Potom zavřu out, tím vlastně zavřu ty kulové ventily a i se mi tím zároveň uvolňují ty kohouty, abych je mohl potom z toho případně vyjmout, když si budu chtít ten filtr vzít třeba do vany na velkou údržbu. Ale při tom čištění toho předfiltru, vlastně jakmile to takhle udělám, po těch 5 vteřinách zavřu i ten out, vytáhnu ze zásuvky, tak pak mám volný přístup do toho předfiltru. Takže předfiltr si otevírám opět jenom tyhle boční klipy. Šup, šup. Tak, tady máme těsnění, které je potřeba vždycky jako zkontrolovat, jestli sedí správně. Předfiltr. Stejný princip, jako je u filtru Ultramax. Velká houba a opět je tady tentokrát ne červená, ale černá, zpětná záklopka, na kterou pozor, aby jsme ji nestratili. Po vyprání vracím předfiltr zpátky do boxu, do toho koše, dávám do filtru, zavírám. No, takhle ve vzduchu to dělat není úplně easy. Normálně ten filtr mám samozřejmě vždycky na zemi, že jo, ale takhle vysoko jsem to ještě nezadělal. Tak, jakmile mám vlastně ty kohouty zadělaný v tom filtru, zpátky mám otevřené kulové ventily, můžu opět natahovat mechanickou pumpou a filtr se mi napustí. Co se týká výkonu, můžeme filtr používat přes aplikaci, případně si můžeme ten filtr částečně ovládat přímo i tady na tomhletom ledkovém displeji, který je na vrchu té filtrace. Co se týká prostoru pro filtrační média, je skutečně brutální. Ta síla toho motoru je taky velice vysoká, může vytlačit sloupec vody až 200 cm. A můžeme se nyní ještě podívat, teda, co přesně v tom filtru všechno máme. Na to, jak je ten filtr veliký, tak má nízkou spotřebu, nízkou hlučnost a díky té aplikaci si s tím můžeme jako pěkně pohrát, jestli se nám bude ten výkon různě snižovat podle toho, kdy máme třeba nastavené krmení akvária a tak dále. Takže já to tady teďka pootvírám. A vytáhneme si hlavu. Podívejte se, jaká to je mega hlava. Nově do filtru Hypermax BT dáváme i ochranné koše rotoru. Je to tahle červená mistička, abychom mohli využívat vlastně i ten poslední koš pro umístění filtračních médií. Co se týká čištění samotného rotoru, ten rotor se nachází zde. Jenom otočíme a tady vlastně vyndáme takhle celý ten rotor, který je schovaný
schovaný vlastně v tomhletom dílu. Opět vyčistíme, vrátíme zpátky. Tak, teď jestli se mi to podaří nasadit hezky. Takhle. Tak, dotáhneme a nasadíme zpátky vlastně ten gumový chobot. To je super. Jak prostě to mám vysoko, jak jsem úplně nemožný teda. Tak, nasadíme ten chobot, tady ho zaděláme na tyhle ty dva kolíčky, aby se nám nevysmekl. A po vyčištění rotoru vlastně máme ten filtr zase připravený k dalšímu provozu. Tak, co se týká teda těch samotných košů, tady, jak jsem už zmiňoval, koš s novou vychytávkou, s ochranným košíkem, tady všude okolo vlastně můžeme potom nasypat média, případně tam dát nějakou filtrační vatu, to už záleží potom na každém, jak se komu líbí. Co se týká vybavení toho filtru, zde se už počítá s tím, že zákazník má větší nádrž, chce si ty média vybrat sám, chce si to modifikovat přesně podle svých potřeb, tak abychom vlastně šetřili přírodu, tak tam zbytečně nedáváme žádná média, která by potom skončily bůh ví kde třeba v koši. A dáváme v tomhle případě zákazníkovi svobodu v tom, aby si mohl ta média vybrat sám. Co tady ale samozřejmě nechybí, tak je čistící houba na mechanické nečistoty a hrubší houba na mechanické nečistoty. Když se podíváte do toho filtru, tak je to opravdu mega filtr. Jakmile se to naplní těmi médii a je to plné vody a vezete to třeba do té koupelny na vyčištění toho filtru, tak ta kolečka, která tam jsou, opravdu oceníte. Tak, o aplikaci už jsem vlastně říkal. Média si můžete vybrat, jaká potřebujete. Video už jsem k médiím točil, takže myslím si, že tu nabídku máme skutečně širokou a vybere si úplně každý. Takže to je k tomu filtru asi všechno. A z vlastní zkušenosti musím říct, že já vlastně ten Hypermax používám v podstatě 2 roky. Vevnitř v tom filtru jsem byl vlezlý možná tak 1 nebo 2krát za ty 2 roky. Jinak čistím pouze předfiltr. Filtr je neskutečně tichý, extrémně výkonný, že v podstatě já jedu na nějakých 60 až 70% výkonu. Někdo by mohl říct, OK, tak když jedeš na 70%, tak proč vlastně máš tak velký filtr? Je to z toho důvodu, že při těch 70-60% ten filtr nemá tak vysokou spotřebu a zároveň mám absolutně extrémní prostor pro nitrifikační bakterie, které mi čistí akvárium a v podstatě nemám v akváriu problém s žádnými řasami, s dusičnany a tak dále. Takže v podstatě filtrace je srdce akvária a pokud to srdce je dobře vybraný a funguje správně, tak pak se daří i tomu akvárku. Takže tento filtr nejenom kvůli jeho technickým parametrům, ale i kvůli zkušenostím, které s ním mám, můžu vřele doporučit a za to ten filtr dám skutečně ruku do ohně. Takže Hypermax BT.